Ahoj děti, podíváme se na stranu 11, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Vrcholy se na mapách označují obvykle tečkami, když jsou u nich uvedeny názvy vrcholů a jejich nadmořské výšky. Takže tady je takový výřez z mapy zde tato tečka je označen vrchol, který se nazývá silák a měří 860 metrů nad mořem. Tady je to ve skvaratce a jsou tady ještě další dva vrcholy, takže by to chtělo vytvořit nějaký zápis. Tak, vememe to odleva. Vrchol silák, silák a ten Měří 860 metrů nad mořem, nad hladinou moře. Tak, vrcholek, vrchol, vrcholek, to je název. Hm. Vrcholek a ten měří 810 metrů nad mořem. Tak, strmák. Strmák. Tady mám strmák, strmák. 800 metrů nad mořem. Tak, omlouvám se, že mi ten zápis trošku déle trval. Ve musí pravítko. Potrhneme. Tak, a jdeme do Ačka. Tak, o co jde v úloze A? Který vrchol je nejnižší a který nejvyšší? Takže je mám seřadit podle nadmořské výšky od nejnižšího. Takže 800 je nejméně. No a nebudu psát tady ty zkratky metrů nad mořem, protože to bych se sem nevešel. A když je nenapíšu nikde, tak to nevadí. 800 je menší než 810, a to je menší než. 860. Takže nejmenší vrchol je který? 800 metrů nad mořem Strmák a nejvyšší silák s 860 metrů nad mořem. Podíváme se na řešení. Máme to správně. Takže vy to můžete zapsat i odpovědí celou větou a podíváme se na B. Jakou nadmořskou výšku by měl silák, kdyby byl o 60 metrů nižší. Aha, no, kdyby chybí, no ale dobře. Silák, ten měří kolik? 860 metrů nad mořem a má být o 60 metrů nižší. Odčítáme 60, no tak to je jednoduché. 860 minus 60 rovná se 800. Kdyby byl o 60 metrů nižší, Vrchol silák, tak by měřil 800 metrů. Je to tak? Je to tak. Jdeme na C. Jakou nadmořskou výšku by měl zase? Strmák, kdyby byl o 100 metrů vyšší. Mhm. Takže strmák. 800 metrů nad mořem a. Kdyby byl o 100 metrů vyšší, takže to znamená, že jeho výšku zvětším o 100 metrů, 100, 800 plus 100 rovná se 900, čili kdyby byl strmák vrchol o 100 metrů vyšší, tak by měřil 900 metrů nad mořem. Tak, kdyby, výborně, máme. Stejně podíváme se na D. Na strmáku bude postavený vysílač o výšce 15 metrů. Takže strmák, bude to kopec a na něm bude postaven nějaký vysílač. Tohle vypadá spíš jako rozhledna. No ale tak tady uděláme nějaký satelit nebo nějakou placku. Dobrý. O, a tohle by mělo být takhle 15 metrů. Tak, jakou nadmořskou výšku bude mít vrcholek vysílače? Takže tady nahoře. Čili až sem je to 800 metrů nad mořem a ještě těch 15 k tomu. Takže už mě nadiktujete příklad. A je to na strmáku, ano, nesplecem se. 800 metrů nad mořem plus 15, takže vrcholek toho vysílače bude mít nadmořskou výšku 815 metrů nad mořem. Je to tak? Teď jsem si zapomněl přepnout. Je to tak. Tak a co s tím dalším? No, já si myslím, že když se porozhlédnete po svém okolí, vezmete si mapu, budete mít na mapě určitě uvedeny vrcholy, a jejich nadmořskou výšku, no tak můžete plánovat stavby různých věží nebo porovnávat vrcholy. Tyto nebo ty, které jsou ve vaší krajině.